Byl neobyčejný den v neobyčejném světě fantazie. Mladý lovec bizonu jménem Atrej a jeho věrný přítel Falco byli pověřeni nelehkým úkolem, a to, aby zachránili princeznu a celý svět před nicotou. Byla totiž unesena zlou gorilou a služebníkem nicoty, Grogem. Bohužel vůbec nevěděli, kde jí mají hledat, ale přesto se vydali na cestu. Šli 3 dny, až dorazili k moudrému Kamzíkovi. Musíte jít přes Sandonoriko přes bránu, ale není to tak lehké, můžou projít jen ti s čistým srdcem. A jak projdete bránou, tak tam je nějaká mora a tam je ta princezna. Tak tedy šli, cesta byla krátká, když došlo k bráně, uviděli, že jí střeží 4 swingy. Pokusili se projít a vyšlo to. Narazili na doupě, přemýšleli, jak by mohli gorilu vylákat ven a potom Falka něco napadlo. Kuře pěkně opečte. Gorila se svým služebníkem vyšli z doupěte. Gorila byla tak nadšená, že si vůbec nevšimla, že mezi tím, co si hrála, a to hraj s Falákem proklouzili do doupěte a princezonu vysvobodili. A tím zachránili celý svět fantazie. Velikánský potlesk 6. oddílu, měli to moc krásné a teď se nám chystá Sára.